Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u prvního pohledu na hru RimWorld. A ano, tahle legenda se nyní vrací zpět v nové, ještě brutálnější sérii. Říkám vrací zpět, protože tahle hra byla na tomhle kanále už dvakrát, poprvé v roce 2014 a poté na začátku roku 2015. Když to zaokrouhlíme, tak je začátek roku 2017 a to znamená dva roky byla pauza, nyní se hra vrací, přibyla spousta nových věcí. Já popravdě řečeno už jsem natáčel třetí sérii mnohem dříve, bylo to asi půl roku zpátky, nicméně teda to nebylo ono, nebylo tam moc nového, nebylo co dělat. V každém případě teďka je to přesný opak, je tady spousta nových věcí, mazlíčci, cestování, no zkrátka čeká nás spousta zábavy a já bych chtěl tímto nastartovat tuhle sérii. Pokud jste předchozí série neviděli, tak nezoufejte, všechno budu vysvětlovat absolutně amatérským způsobem. Jsou to dva dny, myslím si, ano, možná dokonce jeden den, kdy vyšla Alpha 16, která přináší spoustu věcí a na těch se samozřejmě podíváme, nicméně trošku o zasazení, my jsme přímo tady, vidíte tady tuhle čárečku rovnou, tady to S-ko a pod tím to I-čko, tak to jsme my, to jsem já. A naše loď explodovala, nebo byla sabotována, nebo prostě nějakým způsobem implodovala, no a my teďka padáme na tuhle planetu a naším cílem je přežít, dostat se domů, anebo... Nebo tam začít nový život, vytvořit novou kolonii a to je čistě a jenom na nás, co budeme dělat, jak budeme dělat a tak dále. Takže to je přesně to, co já taky mám v plánu dělat a my se nebudeme vůbec zdržovat a půjdeme rovnou na věc. Takže máme tady celkem tři nové možnosti a to je, že buď to přistaneme a ztroskotáme, nebo budeme zkoumat, anebo budeme nějaký kmen, který bude se potulovat. A pak je samozřejmě tady Steam Workshop. Já myslím, že bude celkem hezké, když začneme tím klasickým startem. Pak jsou tady storytelleri, je tady Cassandra, která je taková klasická, dobré i špatné, potom je tady Phoebe, to jsou většinou ty dobré věci, no a pak je tady Randy, který v podstatě je absolutně náhodný, nemáte nejmenší tušení, co bude, kdy bude, jak bude a tak dále. A my si to dáme na těžší obtížnost, bude nebezpečná planeta a tak dále. Pokud budete chtít hrát se mnou na stejné planetě, tak právě teďka použijte tenhle seed, já to vygeneruju. A ano, dámy a pánové, vytvoříme si celou planetu, protože to tady dříve nebylo. A přímo tady jí máme. Ok, to mi nevyšlo s timingem, ale je to takhle. Takže tohle je naše planeta, na které se můžeme pohybovat. Ano, doslova se můžeme pohybovat. Je tady samozřejmě spousta vody, což asi úplně není dobrý místo na start. Nicméně pak jsou tady různé biomy, to jsou ty barvy. A to jsou, je tady lesíček, je tady boreal lesíček, je tady poušť a je potom tady tundra, ve které je těžké přežít, velmi těžké přežít. No a pak je tady samozřejmě led. To už je skoro nemožné tam přežít. Ale to podstatné je, že tady jsou kmeny, místa a tak dále. A frakce, nicméně ty teďka pro začátek budeme ignorovat a vybereme si místo. Samozřejmě, když si vybereme místo, jako třeba tady tropický les, tak vidíme, že tam je velká teplota a v létě tam je 10 stupňů a pořád je tam horko a tak dále, to znamená, věci se nám kazí, lidi budou dehydrováni a tak dále. Nicméně, pokud začneme tady nahoře, třeba v tady tomhle boreálním lesíčku, tak víme, že bude zima, v zimě bude minus 20 stupňů, v létě bude 17 stupňů a tak dále. Takže v podstatě my si musíme vybrat nějaké pěkné místečko, kde začneme. A já myslím, že kdybychom začali někde, kde to bude takové trošičku složitější, že tam bude zima, že bude jenom trošku růst vegetace a tak dále, tak si myslím, že tím absolutně ničeho neuškodíme. Já myslím, že začneme někde tady. Začneme třeba tady, co znamená, že 20 dní bude růst. Počkej, je tady malý a velcí zvířata, je tam teplé léto, je tam velká zima a v zimě se špatně cestuje, pokud bychom chtěli dál. Ano, to je přesně to, co já chci. No a teďka vytvoříme naše tři krásné předivší, přičemž první budu já, takže nějakého chlapa, Pavel, dobrý, skoro. Co znamená, jsem psychopat, nemám žádnou empatii, a můj bože, tak to ne, a dokonce mi někdo střelil do hlavy, no nedivím se, ok, ještě jednou. Tady tenhle týpek, což znamená, byl jsem středověký otrok a potom jsem se stal vesmírným marňákem, rád se mlátím a jsem postrofil, to znamená, že ano, chtěl bych se stát bionikem. To znamená, že bych chtěl být robotem, což není špatný nápad, eventuálně. Ale tohle se mi nelíbí, to je pěkné, tohle se mi líbí, Andrew. To znamená, jsem neurotik a vypadá to, že blablabla, budu pracovat, to je super. Ale rychle se zhroutím a mám dobrý research, jsem dobrý těžič a sociální aparát, je mi 55 let a já si myslím, že to je v pohodě. To je v pohodě. A ty další necháme s tím jenom, že vybereme něco, co se nám bude hodit. To znamená, já jsem research a tohle to chtěl by to crafting a určitě nějakého bojovníka by to chtělo. Tohle je, ano, je to teenager, to ne, my chceme jako dospělého, na tohle nemám nervy. Takže to je žena, která je střelkyní, je nervózní, abrazivní, co znamená, že je to, to asi úplně není nejlepší možnost, my potřebujeme někoho stabilního. Tohle není špatný nápad, má hnusný hlas a střílí pečlivě, a jinak je dobrá, a na levém uchu někdo kousl, to je v pohodě, takže Lumi bude náš třetí, a potom poslední, co nám chybí? No... Tohle vůbec není špatný nápad.
na levé ruce je někdo škrábnul, je to Tito Thaler, co znamená, že avoids alcohol, výborně, takže nechce používat drogy, fajn, a je to prostofób a myslí si, že ano, jsou neetické. To je dobré, to je jakékoliv bionické části jsou neetické. OK, dámy a pánové, tohle je náš tým All Stars, doslova Avengers. A právě teďka začínáme na téhle planetce a budeme doufat, že jsme si vybrali dobře a že taky neumřeme, protože sakra práce, tohle v téhle hře jde krásně. Takže přistáváme přímo tady, spousta stromů, spousta míst, bažina, nějaké zvířátka, počkej. Jo, co to kručepísek je? Mega slot. Mega, jak se jmenou ti pomalí, no prostě ti letí. OK, takže a máme tady, pejska. Takže my začínáme s jedním psinou, no v každém případě moment, kdo umí střílet, což znamená, OK, Lumi umí střílet, ty se vezmeš tuhle nejlepší pušku, Andy, ty umíš střílet více než, já jsem se nepřejmenoval, to jsem já Andy, já jsem se nepřejmenoval. Sterak. Tak, to jsem já. Já umím taky střílet celkem pěkně, takže já se vezmu tu malou, mají to být dvě, tady je přímo před mnou, a ten poslední, což je Arthur, ten by neměl umět moc střílet a taky, že neumí, fajn. Takže a teďka, co musíme udělat? No tak v první řadě se musíme ubydlet, musíme se zajistit, ať sakra práce neumřeme a hlavně nesmíme, co je tohle, co jsou čuníci? Jo, čuníci jsou agresivní, doufám, že ne. Musíme se zabydlet a musíme hlavně přežít, protože bude krutá zima, za chvilku dojde jídlo, no prostě strašná hrůza. A tak dále, je 12 stupňů venku, ok, první věc, co musíme udělat, první věc, co definitivně musíme udělat, dáme si zone a designujeme zónu, kde budeme pěstovat kytičky, dáme si tady takhle velkou, počkej, dáme to jinde, dáme to tady, takhle si dáme hezkou zónu a budeme tady pěstovat brambory, je to úplně popravdě řečeno jedno, myslím, že brambory budou celkem fajn, v tom případě by někdo z nás by měl být schopný tady tohle udělat, ale podíváme se. Jo, Arthur už sází, výborně. Takže Arthur sází, to je super. Tohle je mimochodem Compacted Machinery, což je jakási zvláštní věc. A já bych velmi nerad narazil na nějaké vole zase, tak si to určitě pamatujete. No nic, budeme bydlet tady. Zatím budeme bydlet tady. Já si tady designuji naši home area, což je tady tohle místo, kde budeme bydlet. A začneme hnedka stavět, což znamená, dáme si structure, dáme si zeď a přímo tady dáme dveře, ať můžeme nějakým způsobem fukat. Tady by někde měly být ještě dřeva. Ano, tady jsou dřeva, tady jsou materiály, které nám popadaly spolu. A tady to teda postavíme a budeme mít domeček. A co tady vyje ten pejsek? Co tady vyješ? No nádhera, tak budeme potřebovat jednu věc a to jsou postele samozřejmě, takže furniture, postýlky. Jedna, dvě a tři, to zatím bude stačit, to znamená budeme mít tady dokonce i střechu, takže ideální. A teďka budeme potřebovat dvě věci. A to je rozhodnout se, kde bude naše bejska. Takže já jen tak v rychlosti udělám příkaz, ať to tady vykopají, ať udělají tady jako skautovací tunel, protože ono, postavit základnu v bejse je jako na jednu stranu super nápad, protože to skoro nic nestojí, ale stojí to čas. Počkej, nikdo nechce, počkej, mine, všichni těží, měli by těžit. Tak, postel jedna. Postel 2 a postel 3, absolutně ideální, no a teďka potřebujeme už jenom dvě věci a to jsou skladiště, což znamená první zóna, to je dumping stockpile, to je takový ten bordel šuplík, který máte všichni a pak je to samozřejmě samotný stockpile, ve kterém budeme těžit normálně, takže kdybychom si udělali bejsku tady, ono nejhorší je, když narazíte na nějakou starodávnou strukturu, která vám řekne, jako jestli tady budeš stavět, tak umřeš strašným způsobem. Takže to bychom nechtěli. A ještě jednu z věcí, které bychom potřebovali, a to určitě bychom potřebovali, tak to jsou, dáme si production a dáme si butcher stable, což je místo, kde bude se dělat, no asi tušíte co, bude se tam vraždit spousta zvířátek. No musíme přežít, jsme na téhle planetě, dámy a pánové, a zatím je to nebezpečí. Aktuálně je venku 21 stupňů, což je krásná teplota, nikdo by neměl onemocnit, nikdo by neměl potřebovat nějakým způsobem fungovat normálně, takže všechno by to mělo být dobré. A já tady ještě dám jednu zónu a to je stockpile a to je přímo naše skladiště, kam se budou dávat věci, jako třeba, já nevím, tady lékárničky, jídlo a tak dále. Zatím je to jedno. Bohužel to jídlo, které je venku, vydrží jenom nějakou dobu a vydrží, jestli to chápu dobře, tak to vydrží jeden den, nebo pár dní, no to je jedno. V každém případě myslím si, že to bude poměrně OK. A tady bychom si teda mohli vybudovat bejsku. Myslím si, že by to úplně nebyl špatný nápad. Takže já tady zadám příkaz těžit. Počkej, ne, beru zpět. Zadám tady příkaz těžit. Co tady víš? OK, čuník. Kdybychom udělali jednu věc a udělali si teda work a vytěžím to tady jak trpaslíci v Mordoru. Počkej, ne v Mordoru, v Mori, ne v Mordoru. Tak a tady kdybychom si udělali tady nějaké provizorní skladiště. Zatím. Si myslím, že teda taky špatný nápad úplně nebude a tady bude teda, počkejte, to už je moc blízko dveří, tady bude teda nějaká kuchyň plus kraftící zóna a tady bude ulička, která povede rovně, jo myslím, že to je celkem v pohodě.
To je dobrý, takže máme místo, kde můžeme bydlet, máme místo, kde můžeme dělat, fajn, takže dáme si production a dáme si, ne, kecám, je to temperature a je to campfire, který tady postavíme. Trošku otočíme, ať nám tady hoří ohýnek. Proč potřebujeme ohýnek, se ptáte? No, je to jednoduché. Protože mám tady jednoho kandidáta na to, že to asi úplně moc dobře nepřežije. A to je tenhle čuník. Takže počkej, Lumi, co ty máš za zbraň? Ty máš zrovna tuhle dobrou zbraň, pojď sem. Takže tenhle čuník je teďka tvůj nepřítel, doufám, že nemá moc životu. Střílíme z... Počkej, já jsem si to rozmyslel, jsi moc blízko, Lumi. Pojď trošku dál, musíme využít terén. Protože nábojů máme nekonečno. Ale já potřebuju, ať mě to prasátko nezraní, protože co poslední potřebuju je, aby mě to prase zranilo. Protože jako zranit se v téhle hře, to není taková jednoduchá věc, jak si vám může zdát. Trefili jsme to prase? Ježišmarja, Lumi, no tak, Lumi. Nice. To jsi to fakt trefila najednou? Ne, dobrý, je to prase, nechce bojovat, okej. Okay. Já si myslím, že to je divoké prase, že to je divočák, že prostě půjde po nás. Bože, ale tak to už je nehumání, okej, okay, divoké prase, Lumi, dobrá práce, teda nevím, jsem si úplně jistý, jestli tohle byla dobrá práce, v každém případě nějaká práce to byla. No a my teďka zadáme příkaz, jakékoliv maso, které budeme mít, bučerky, tak udělej jich 10, to je jedno. A jakmile budeme mít maso, tak to maso zpracuj do simple meal a já se jen podívám na detaily a je tu všechno maso, je tu i boar meat, počkej. Počkej, to bude wild boar možná. No tak to tady prostě není. Podíváme se, jak se to jmenuje. V každém případě by to mělo být OK. Lidské maso jíst samozřejmě nebudeme hnedka na začátku. Teda nikdy nebudeme jíst maso. Takže prasátko je zmasené, masátko je zprasené a teďka Artur by to měl dokonce i upéct. To znamená, vytvoří simple meal. Tady máme teďka 47 pork a to se zkazí za jeden den, protože to je na vzduchu samozřejmě, zkazí s plesnivý a tak dále. No když to zpracujeme do jídla, tak to nevydrží jeden den, ale 3 dny, protože je to. Není to v lednici. Když vytvoříme lednici, tak to bude teda mnohem více v pohodě. Ale Arture, možná bych se jako nezlobil, kdybys to maso prioritně teda zpracoval. Ne, consume ne. Refueling taky úplně. Počkej, já jsem dal jeden. A já jsem dal jeden a chci víc. Potřebujeme toho trošku víc. Takže přidej tam palivo a udělej toho masa poměrně hodně. Budeme potřebovat jídlo. Tak Sterak začíná spát. Důležitou součástí téhle hry a fakt hodně důležitou je sledovat mentální stav vašich lidí. To znamená, co tenhle je naštvaný, že spí v nepříjemném prostředí. No dobře, tak to tady uklidíme. Co dál, Steraku, co se ti dál nelíbí? Máš hlad, jasně, někdo tě furt ruší a spíš s jinýma lidma. Ale sakra, zase nevymýšlej, jo, zase nevymýšlej. A tady tenhle týpek je hodně naštvaný, protože má hlad a tak dále. Ale najste se mohli, teď tady máme spoustu jídla. Proboha živého. A pozor, vypadá to, že poblíž spadly kargopody, což je, oh lala, to jsou ty agave. To je super, to je super, tohle někdo doneste, jak je to daleko od naší basky? A moc ne, my jsme tady, že jo. Super. To je fajn, agave se bude hodit, co můžeme dělat nějaké pokročilé, no jako pokročilejší jídlo, zase to úplně pokročilejší jídlo nebude. V každém případě něco málo nám to teda určitě poskytne, to agave. Já teda tady udělám, počkej, já bych chtěl udělat, protože ono to nefunguje, když dám bills a dám do until you have x, tak mi to, tak to funguje, dobře. My chceme mít 10 jídla. 10 jídla chceme minimálně a pokud nebudeme mít 10 jídla, tak nebudeme pokračovat v práci. V každém případě, co nejrychleji musíme udělat tu lednici, a lednice se dělá poměrně snadno, paradoxně. Kdy my potřebujeme jednu věc a to je energie. A taky budeme potřebovat, no, nebude to až tak snadné, jak tak se nad tím přemýšlím. Potřebujeme pár věcí, samozřejmě. První věc je, už máme dotěženo, výborně. Takže budeme potřebovat místo, kam schováme baterie, to znamená náš storage room. Místo, kde budeme mít skladiště. Ze začátku si myslím, že to bude stačit asi nějak takhle. Kdyby to začalo hořet, protože už i to se stalo, tak to by mělo být takhle velké. Teď další, dáme si structure a uděláme si základní zdivo. Počkej, takhle jsem to plánoval, jasný. Tady teda máme základní zdivo, fajn, teďka uděláme tady všude zdi. Ono jako teoreticky je vybourám zase velmi brzo, jak tak na tím přemýšlím a jak tak na to koukám. Ne, počkej. Zrušit. A ještě jednou zrušit. Teďka dáme si ještě jednu práci a to je mine, protože tady tohle taky nemá být a tady má být ta zeď. Budeme to dělat efektivně, co? Ano. Jinak tady tohle všecko dáme někomu na práci, ať to odnese a uklidí, protože to náš domeček a tady se nám to musí líbit. Sakra práce, jídla je dost, co to tady je? Je to Lumi, aha, už jsem se lekl. Tohle teoreticky odnášet nemusíš, Lumi, počkej, jako tohle, jako úplně mi to vysloveně ne, jako nepřekáží, takže tohle zruším, tohle neodnášej, no odnášej to, cancel, tak, odnes to jen to, co je doma. Tak a máme to teda jednodušší s tím, že když teďka tady udělám zeď, tak ji můžu postavit a udělat tady i nějakou formu dveří a to samé udělám tady, s tím, že tady bude lednice. A udělám to dřevěné, protože sakra práce, můžu. Že uděláme dřevěné, Lumi to všechno odnese, možná jsem to skladiště neměl dávat tak daleko, teoreticky, no to je jedno, ono je mnohem lepší, když to uděláte eventuálně. Tak a tady teda budeme dělat další věci, což je úložiště baterií, takže já budu potřebovat ještě jednu věc a to bude
a nám to neporoste. Já mám takový strach, jestli nám to stihne virus. 33% a máme teprve druhý den. Já myslím, že to bude v pohodě. Našli jsme zlato? Ale tak to ale vůbec není špatný nápad teda. Zlato teda mi jako nějak výrazně nevadí, abych se ti přiznal. Takže jako klidně to tady trošku jako více vytěž. Tak a jdeme spinkat. Dámy a pánové, konec srandy, jdeme spát. Opět nutné zčeknout mentální stav. Takže, vypadá to, že v nehezkém prostředí je. Já si srandu, dej to úplně to nejhezčí místo, kde jsi kdy byl. Insulted? Ježišmarja, kdo? Někdo ji urazil. Aha, jo, jasně, on se, už to vidím. Co to má Artur, chtěl se trošku s Lumi zblížit, ale bohužel to nevyšlo a oni jsou teďka trošku na sebe rozhádaní, to nevadí. Jinak on tady má, jizvu, která není úplně dobrá, ale taky jizva je ještě celkem v pohodě, takže si myslím, že to nějak výrazně řešit nebudeme. A naopak postavíme ten barák, crucifix. A pozor, vypadá to, že Sterak na tom není moc dobře, když se podíváme na jeho potřeby, tak je, není mu moc dobře, je v temnotě. Spí s lidma, nemá vlastní pokoj, prostě uplakánek je to, dámy a pánové, uplakánek, to je to, co jsem tady chtěl říct. To znamená, měli bychom udělat pokoje, protože jako tohle není tak strašné, tohle je poměrně OK, jo, myslím si, že by to teda mohlo být zásadně horší, ale vypadá to, že z tohohle nebudu dělat nakonec skladiště na baterie, i když bych nejspíš měl, ale udělám z toho ložnice, udělám z toho jednoduše ložnice, protože to si myslím, že nakonec bude i nejlepší nápad. Tak Lumi to tady chudák unáší sama, to ještě bude nějakou dobu trvat, ale to nevadí. Uděláme z tohohle teda ložničky, s tím, že každá ložnička bude poměrně velká, protože oni to mají rádi. Takže tuhle chodbu pak rozšířím evidentně, no dobře, co se dá dělat. A uděláme teda velké ložničky, že budou zhruba takhle nějak. Teda hodně štědré bych řekl, ale tak co se dá dělat. Možná bych ještě neměl úplně stavit celé tady tohle, to je spíš jen takový plán. Tak, Minor Breaker je zase Sterak, na tom teda úplně není moc dobře, ale teďka to asi moc stejně nevyřeším. Našli jsme stříbro, fajn, velmi fajn. To se jako zlobit se teda zásadně nebudu. A uděláme teda další a teďka to prosím vytěžte, chlapci. Vytěžte to, dáme si Architect a dáme si Orders a dáme si Mine, vytěžte to i tady. Protože jakmile budeme mít vytěženo tady, tak máme vlastně tři postele. Jinak ještě budeme potřebovat pokácet pár stromů, takže já tady designuji pár stromů na smrt. Jak Saruman, a podívejte, jak to s ním dopadlo. A budeme mít pár stromů a teoreticky bychom mohli dodělat ty ložničky. Protože ty ložničky, bez nich to nebude úplně dobré, protože dokud oni budou spát na jednom místě, tak budou trošku agresivní a nepříjemní a Sterak obzvlášť, protože to je maniak, absolutně psychopat a tak dále. Ale on to nějak zvládne. A teďka pořád přemýšlím, jestli naším cílem na tomhle světě bude dostat se domů, jako ostatně ve všech dalších kolonistických aktivitách. A nebo, co ty Steraku, pro boha živého, tak ty si teďka se úplně zbláznil, co to děláš? Watching the sunset, sleduje západ slunce. Takže romantická duše, ale ne! Lumi je nemocná. Lumi, to je to poslední, co jsem teďka potřeboval. Kristovanoho. Ok, dáme si medical bed, běž si lehnout. A teďka si musíme někoho designovat jako doktora, protože Lumi je nemocná. Jediná Lumi, ok, Arture, ty jsi od dneška doktor, starej se o Lumi. Ach jo, ok, Lumi je nemocná, to je špatné. Lumi neměla být nemocná, Lumi by měla být zdravá jako řípa. Nicméně, místo toho nám tady chcípá. A u toho tady kuřátko v pozadí pípá. No nevadí, já doufám, že Lumi se z toho vyleží, nicméně, aby se z toho vyležela, tak potřebuje, aby byla oléčena, potřebuje právě teďka, aby i Artur... Arture, můžeš prosím tě... Arture, počkej, vytěž tady tohle. Tak, teďka se postarej o Lumi. Hnedka jí vyleč, dej lékárničku, protože pokud je nemocná a pokud se to nebude léčit, tak je to špatné. Mimochodem, když na to tady najdeme, tak tam je imunita 42%, to znamená, že ona teďka de facto nemůže být zdravá, protože imunita je pouze na 42%. Jakmile ji vylečíme, tak to bude lepší, poroste to rychleji a jakmile... Mám za to, že i pokud imunita vyskočí na 100%, tak jsme to vylečili a nebude to vážná nemoc. V každém případě, tohle je přesně to, v čem RimWorld exceluje, chaos, ve kterém vy se musíte vypořádat s tím, co je špatné, s tím špatným, vším špatným. A to je přesně to, co já tady budu dělat. Ok, takže mimochodem tady máme Gejzír, což je super, ale nemám na to research. Mimochodem research je poměrně zajímavý v tomhle updateu, podívejte se na to. Masakr, solární panely, počkej, a to je zvýšení, jo, to už je hotovo, to už mám vykoukáno od někoho evidentně. Tak, a můžeme se nějak pojmenovat. Naše frakce by se nějak měla jmenovat, co kdybychom se jmenovali, Sprimworld, a naše vesnice se bude jmenovat zase v jeskyni Bydlímovačland.
Tak, to je krásné jméno. Já jsem úplně básník. Tak, to bychom teda měli s tím, že Sterak se napapá a učeše si jeho emo patku. Budeme teda pokračovat při tom pátku. Já teďka ještě zadám příkaz, ať to teda fakt někdo odnese. Jako Lumi to teda teďka dělat definitivně nebude, protože ta je teda nemocná a ještě nějakou dobu bude a musíme se fakt jako o ní starat. Nakrmit a tak dále. No, krucifix. Bude lepší, když bude teda odpočívat. No a tady posledně pokoje. Takže já dám architekt, dám si structure a uděláme teda další zdi. Tak. Tak, výborně, to má dokonce největší pokoj, jak tak na to koukám. A taky budeme potřebovat jednu věc, a to je floors, to, co udělá hodně, a to je, to je tady tohle. Budeme mít prostě podlahy. Tak, tady nahoře zatím necháme to místo, tady udělám ty, no, eventuálně tady udělám, ale zatím to dělat nebudu. Tak, pohodě, potřebujeme spoustu dřeva, tady dáme pár příkazů, aby lidi měli dřevo. Víte, vy to uklízíte? Co děláte teďka, vy to uklízíte? Hele, tak to uklízejte, já vám to nebudu do toho trošku kazit. Myslím, že to ještě Lumi nějakou dobu přežije tady v téhle hnusné studni. Kolik je tam stupňů? 20 stupňů uvnitř, kluci, fix. Horečka i navíc spaluje, je úplně v klidu z toho. Hlavně to tady uklidíte ten barák, protože ten barák zásadně potřebuje uklidit, tam spousta bordelů a tak dále. A bez toho se teda úplně moc jako nedostaneme kamkoliv dál. Mimochodem tohle zničte, protože jinak bez toho se neodnese tady tahle věc a nepostaví. Nevím, který chytrák to takhle dělal, ale. Tak, teďka to odnes, postav, výborně. A tady dám zase příkaz, ať se to dodělá. Tak, pozor, co to tady je? Vypadá to, že under into episode extreme dangerous when confronted some traders to pay a lot of money precious. A okay, přišly tady nějaké speciální. What? To je jednorožec, vole. Nějaký lapras nebo co to je? Okay, tak tohle jsou speciální příšery, které jsou velmi klidné, ale zároveň velice velice nebezpečné, pokud se pokusím zabít. To znamená, že na ně nešát. Jinak by mě neměli dělat problém. A taky pokud bych je zabil, tak bych dostal velkou odměnu a tak dále, ale to samozřejmě zatím teda dělat nebudu. Mám tady what? Raid. Ne. Co je to za blbce? To mě fakt jako neraidnout tenhle týpek? To už je horší jak Baxovi raidy v Rastu. OK, chlapci, musíme se postavit do akce, protože teďka všichni do boje. Do nás někdo raidnout. Musíme se připravit. Lumi, ty pojď z postele. Já vím, že to je hrozné, ale postavte se tady za tohle. Bude nějaké krytí. Kdo nemá tu pušku? OK, Arture, ty běž si dělat, co chceš. My to ustřílíme. Tak, a tady je ten šašek a vy teda střílíte. Lumi teda zas. Zkuste ji nezabít. OK. Co si zač? Lina. Hele, to vůbec není špatný nápad. OK, v pátém případě jsme ji trošku zabili. Ale jsme ji jako postřelili teda zásadně, teďka hodně krvácí. Víte co, beru zpět, nebudeme dělat nic, Lumi, ty si běž lehnout. Nebudeme dělat nic, já ji nechám tady umřít, sice je to takové nehumánní, ale Staraku, víš co, běž to dodělat. Budeme si to nevšimat, budeme se k tomu stavit jako dospělý člověk. Já bych ji mohl zajmout, nicméně, teďka ona je fakt poraněná a já nemám místo, kam bych ji ani uložil, nemám léky, nemám pěstírnu na léky, no prostě není to dobré, necháme ji tady. Strašným způsobem umřít, prosím, nikdo nedělejte fan art, jak my tady ležíme a ona venku v bolestech. Nicméně bylo by to určitě hezké, oceňuju tady tyhle blbosti. Nicméně teďka ji tady necháme v poklidu skonat, zatímco Lumi bude v pořádku. Jak to vypadá s Lumi? 63%, OK. Ježíš Maria, on ten jednorožec. What? Ne, kša. Běž pryč, nechoď ke mně. Omylem tě někdo kousne a ty pak nás tady absolutně rekneš, nic takového. V každém případě postavil jsem tady hrobeček, teda vzal jsem příkaz, my tady pořímujeme šru, která mohla být s námi, ale není. Nicméně Artur tady dělá jídlo, prší nám na to jídlo, které se rychleji kazí, ale myslím, že s tím nějakým způsobem nějakou dobu ještě budeme žít a zatímco Lumi je na tom relativně dobře, 75% imunity a zanedlouho bude už zdravá a budeme zase hrát ve třech a ne ve dvou, řekl vám hrát ve dvou. Maras, ale je to lepší. Pořád se lepšíme a pořád je to čím dál lepší. Další den, další dobrodružství. Pomaličko si stavíme naši základnu, což znamená, máme tady nějaké dřevo. Já zadám příkaz, aby jsme to tady celé pokáceli, protože dřeva je tady poměrně dost, takže ho nebudeme nějakým způsobem. Zadal jsem. Počkej, ne. Čo budu, dal jsem mečko, že jo? Jo, dobrý, nebo ne? Cancel! Další den, další krásné dobrodružství, bejska se pomaličku staví, Lumi se vyzvracela, ale vypadá to, že už jí bude poměrně dobře. 88%, je to v pohodě, já teďka udělám jenom jednu věc a to je, zadám příkaz, aby jsme pokáceli tady dřevo.
pokáceli nůžkama, vážně? A tak proč takhle práce ne? A pomaličku se jistě se nám naše bejska rýsuje do jakési podoby, která se mi líbí. Nicméně ještě nám, ježišmarja, ještě nás čeká tolik práce, já bych velice rád řekl, že jo, už skoro konec, ne, ani začátek. Jsme si ještě nenarazili ani na to zajímavé. Teďka spíše se budeme snažit o jednu věc, a to je, aby jsme dostavili tuhle základnu a mohli žít, když to řeknu takhle. Uděláme ještě jednu věc, a to je, že si designujeme další zónu, a to je stockpile místo, které tentokrát trošičku umístíme, díky Arture, že tady zametáš, které bude, počkej, já to zpomalím, clear all. Já potřebuji místo, kam dáme věci. Já jsem chtěl tohle udělat původně jako lednici, ale já tady dám i další, jako samozřejmě jídlo tady půjde, ale půjdou tady věci jako třeba manufactured, ale nebudou to oblečení, ale bude to léky. A to je asi tak všechno. To znamená, ty věci, které se můžou zkazit, na které teďka prší a co je špatné, tak ty nemají být tady. V každém případě tady dáme teda food pryč a dáme teda medicine pryč. Ať tady na to neprší, ať to zkrátka někdo přenese, ať je to v bezpečí. Protože teďka, když se na to podíváme, tak úplně jo, je to super, je tady agave v tom, za 3 dny se to zničí a rozpadá se to, protože na to prší. No, neříkej. Tak, Lumi je zdravá, pozor. Lumi? Major, ne. Sakra, už máme velkou chřipku, Je to dobrý? Lumi v klidu, 95%. Já vím, že to je velká chřipka, už tady zvracíš, ale bylo by úplně totálně super, kdybys tady přestal si vymýšlet! Protože já už tady potřebuji pomoc. Bude mi sledovat, 96. Pojď, 97, já vím, že přijde 97. Nejsem žádný matematik, neblinkej, 97, tak vypadá to. Je tady si jakýsi Rake, který nám volá, že ho honí nějací lidi, je mu 43 let a že pozor, bude muset zmlátit jeho ty piráty, kteří jsou za ním. Já teďka řeknu ne, protože tohle by v podstatě znamenalo, že získám dalšího přeživšího, ale taky by to znamenalo, to vypadá hezky, taky by to znamenalo jednu věc, a to je, že bych teďka musel s někým bojovat, což určitě totálně nechci. Takže uděláme jednu věc, vytěžíme to tady. A tady dáme si floor a uděláme tady tyhle věci. A teďka už jenom jednoduše přemístíme ty postele. To znamená, jedna postel bude tady, další postel bude tady. A ještě bychom mohli dát krucifix tu zeď, jako nejsem žádný expert, ale bylo by asi super, kdyby tady byla zeď. A Lumi, jakmile se probudí, tak to bude dobré. Teda doufám, že se ještě probudí, protože má velkou chřipku. 98! Bylo by super, kdyby to stihla, tak aby se vylečila a nepotřebovala další léky, ale hádám, že to se asi nedostanem. No, tak ne, potřebuje lék. A nebo ne? Ok, tak vyleč, Arture. Myslím, že by to zvládla i bez léku, ale nebudeme to pokoušet. Tak, immunity. Vytvořila si imunitu a zanedlouho by to teďka mělo začít mizet. Je teďka zdravá, takže hurá, třikrát hurá. Měla by být dobrá. Tak, takže máme postele, máme, sice tam nejsou, jako nejsou tam dveře. Což je taková věc, která úplně není žádoucí. Lumi, ty nejseš asi unavená moc, co? Dobře, Lumi, takže ty udělej tu věc, že pokácíš pár stromů, co? Pokáceli jsme všechny ty stromy? Jo, tady je, dívejte se na ty obrovské stromy. Doufám, že tady jako v Don't Starve, který na mě začne útočit. Tak, těch pár stromů bude stačit. Lumi, ty to pokácíš. A hlavně se ne... Jak to pará s tím zdravím? Zase to nepřehání. Vytvořila si imunitu. Jo, už to klesá. Solar flare, ach, Kristovanoho, to je zase sen. Ale teďka mi to moc nevadí, co znamená radiace, která vypla všechnu elektroniku. Ne, moje elektronika, moment, já žádnou nemám. Tak je to v pohodě. Je to v klidu. Tak, potřebujeme teda to dřevo. Lumi to tady mezi tím nakácí, zatímco chlapci spí, takže já tady označím ještě pár dalších stromů. Já nechci označit úplně všechny, ale pár jich určitě chci označit. Zatímco tady jako jsou v bezpečí a tady prší, na takové tohle místečka prší, ale jinak nikde už. Tak, jak na tom jste? Celkem v pohodě. Je to tady hnusné, no jasně, starák na tom bude trošku hůř. Furt ho někdo ruší, ale jakmile tady nainstalujeme dveře, to je dobrá věc. Tak to bude v pohodě. Tak, ať je to uzavřené. Nice. A pozor, vypadá tady Arthur a Lumi. A potom co Arthur se snažil Lumi trošičku zbalit, tak si vypadalo, že skončil ve friendzonu, ale nakonec to zvládl. A dopadlo to dobře, proč tady chybí jedna kytka? Takže nakonec to jsou zamilovaní. Jsou zamilovaní. Oni jsou teďka milovníci, no to je nádhera, žádné děti, na to tady nemám kapacitu. Tak, postelky jsou hotové, domečky jsou ready. Naše bejska teda začíná fungovat relativně dobře. Máme i nějaké jídlo, co znamená, teoreticky tohle můžeme sklidit. Orders,
A dáme si Harvest. Já myslím, že to asi bude Cut Plants, jo. I když počkej, to není asi Harvest. Je to Harvest někde? Harvest, ačko. Pozbíráme to, co jde, budeme mít spoustu jídla a uděláme z toho ještě více jídla. Takže dámy a pánové, toto je vše pro první pohled. Já doufám, že se vám RimWorld líbí stejně jako mě. Pokud máte zájem o další pohledy a že jich bude, doufám, tak prosím vyjádřete svůj názor. Zatím jsme pořád narazili jenom na to samé, co tady vlastně máme od začátku. Do té pozdější fáze se dostaneme lehce později, ale chci, ať to má nějakou kontinuitu. V dalším pohledu se podíváme na elektřinu, jak ji vyrobit, jak ji zajistit a co nám vlastně všechno může poskytnout. No a pak uvidíme, co se nabídne dál. V každém případě díky moc lidi, pevně doufám, že se vám tady tato série líbí a prosím, pokud ano, nezapomeňte to nějak ohodnotit nebo vyjádřit, ať už to komentářem, lajkem nebo čímkoliv jiným. Díky moc, mějte se krásně a proto se uvidíme i u dalšího videa.